Zády do jiná, okay. No. Zdravím všechny kundy. Můžeme restart, ne? Jo. Ready. Aby, tak se pojďme bavit. Jep. OK, na to. Pojďme v klidu, jo? Nic se děje? Předado. Aha, už bylo, myslím všem. Až do 3. No. Jdu okno. Pojďme na krátkou, vem si krátkou. Tak já uklidku. Snážíš, jo? Tak tam jeden krátko. Jsem průchodka. Kolik? Není víc, sorry. 17. Jsem někde krátkou zprava. Máš velko. OK. Jsem furt průchodka. Okay. A jdu okno. Předu nikdo? Zrajer spadnul, v nádobu. Náhrobek. Mám. Prostě Padlový. Respy teď. Jsem mu Možná krátký. 2 v tom, 2 v runách možná. Hážu roží. Pod surfem. 20. Mrtvé. Já? Hážu velký, jo? Jsem před telkem, jdu dovnitř. Háže z ruin. 10. 6. 5. Jistá vypadá. Já jsem na obějci u nich, na kytěnáčku. 1. Čekám resp. Respe. Hodím Co spadlo. ty ruiny? Zas podle jeden. Já jdu dlouho a odpálím to. Jeden v ruinách, kolik dveře? Mám Chrám, za chrámem. Pod surfem nej? Mám 13. Traper, jo? Dlouhý, jo? Traper byl ty ruiny. Druhý Jo, spadlý. já čekám na středek zatím. 8, Mám druhý spadlý. Ruiny platí, jo? 3, Vracím se do Lka. Pod surfem zatím Ještě čistá. traper, porez. Pozor na malý, jo? Mají dveře, na minušu. hážu pod surf, jeden. Ruiny čistý. Já jsem ruiny. Pod surfem. 15. Minuse. Je jich krátká jeden. 12. Odpasováváme, Je jo? v, Dva jenom. je v krátký jeden. 8. Jsi sám. Jeden deska, 6, Se vracím. 5. Já jsem ruiny, odpasovávám. 3, 2, 1. Bylo to krátkou, jo? Tak na to nevidí. Krátko. Pěkně. Hážu v Pěkně. teplýmu. Ještě z okna. Okně 17. Okno mi má Já a jsem ruiny. jde do ulice, okno. jo? Jaký? Okay. Já se vracím z těch ruin. Jsem Pod surfem granát. 7, Je jich krátká Pod surfem granát. 5, Když je odpasovaná, jsem ruiny, jo? Jo, ok, nice, 15. Tomu krátká, hážu krátkou. okay. Jsem, Bacha na tu krátkou, no. jsem průchodka. Hážu krátká. Ulice čistá. Jsem furt ruiny. Už na nás jete krátkou, jsem krátký. Krátka minus. Pěkný obec. Jeden kořenek. Kořeny no, 7. Hážu kořené. Hážu kalku. 5. Slezl, jo? Pěkně, Máte respekt. kořenek? Jeden Jsem dlouhý. myšlený, jo? Jdu dolů. Má na to. Pěkně, Pojďme. 20. Jsou dva. Jste tam ve Já třech. jsem to no. spadlým, pojďme. 14. Máte spoustu času. Je sám, tak je to. Sám. Druhý spadlej, nebo dělo, 8. Zadělal, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nice try. Jsem na jméně. Pěkný Hážu na obíječku, jo? Hážu na obíječku. 20. Jdu do ruin. Hážu na minu. 15. Mám ruiny. To zahrade, jo? Vemte za 100 krát. Hážu Má na kořenek. Ulice. Kořenek platí. Na ulici. 10. S těm. Poslední, možná kořenek. Ne, není. Já Petříně. 2, 1. Já jdu do myšlení, jo? Jdu do myšlení. Mám ho. Hážu spadlo. Jsem na letišti. Až do obíječku. Do myšlení. Pětek porez. Jdu rovnou námku. Jeden někde udělá. Hážu. Za spadlo minus. Tohle dělá nalevo. 11. 10. 10. Já jsem myšlení. Na mině. 5. Blackboard mám. Nice, jeden dlouhý. Respekt. 20. Já jsem myšlení na dole. Náš spadlo teda. Tam v ulici už. Pěkně. 13. 13. Na obíječce u ní. Na obíječce, 10. Tam válka. Nehaž to padlej. Do Lka jsem hodil. 7, 6. 5 pak už. Zapadlým. 3. Tam válka pod. Respekt. Respy. Je ve škvíře, spadli. Ok. Co po mně? Hážu spadlej. Koučil z hrade, je ukrát. Já jsem na surfu. Já projdu krátkou. Běž.
Šel jsem do ruin. 9. Stará minus. Leží, ty kokot. Dobrý. Je jich krátka jeden, nechal jsem. Vemte krátkou někdo po desku. Běžte do krátky někdo. Beru. Okno kaky. Šel zpátky, 20. Okay. Jsem zaradil. Já jsem, nejsem, myšel na minus. Ne, za deskou. V okně. Je jich krátka byl jeden. 10. Furt je jich krátka. Hážu Jsem v krátko. ruinách, jo? 5. Hážu okno. 3. Bacha, jo, spadl. Respekt. 25. Ne, méně jeden. Hážu pod surf, jo, nejdi. Do myšiny, jo? 20. Ty krát. 15. Já jsem malý dveře. Jsem u nás v krámu. Ne, méně, pod surf. Jste 13-7. Já jsem u nás na balíku. Bacha na starou, jo? Bacha na starou na zároveň. Spadlem. Jde na minu. Stará nevidím. To je furt ta krátka. V chrámu jste vy? Jo, já. Okay. Zahradu nevidím. Já jsem teďka mimo běžím dlouhou pryč, jo? V zahradě jeden granát. Teplýho granát. Ulice granát. Je uprchodky na středu. Ty vole, Na přeskok jdou 2. já jsem na tom. Brunák jsem. Přeskok 2, jo? Bacha na jeden je u nás za krátkou. Krátka minus. Ještě jeden. Pěkně. Ještě jeden. Mám přes go. V chrámu granát. Běžím středem. Já jsem Bude na turbu, pozor. Turb tam máš tam. Ne, minus šel. národ. Ne, jde se, vrátí se miny, 8. Emina obíjačka jeden. Hážu ke krátký. Na starý. Krátka. Bacha, jsme dva, jeden byl stará. Kde jsi šel, Ronc? Já jsem pod záradou jsem. Je v průchodce, kopy. Já jsem u nás za vlajkou, jo? Je u nás. A jdem z... Pět. Respy. Tak Na na vlajce čas. přímo, jo? Vlajka je čistá. Dík. Jsem naše krátka. Na poli. 15, bacha jsme 3, 15. Pole. Mám okno. Pole platí, jo? 10. A jeden podle mě hází pod surfu. Mám ten surf. Pole poslední. 7. Samý pole. Pravo za slopem. Pole, 4. Berte ho po respu. Je váš. Já jsem krátký u nich. Až spadla, ještě jeden. Obíjačka je naše 10. Kde je obíjačka naše 10? 5. Jeden složky, jo? Respekt, bacha máme na zaudí, jo? Pozor na to crashio, na tu 3. Já jsem menší krátký. Ty byl Ronc. Na předkoku byl. No, bere. No, tak Jsi sama na 15. Pěkně. Like. Jeden je jich krátka. Půjdu mám. 10. 6. Na předkoku. Respy. na vlajce. Mám starou. Na vlajce minus. A ještě tam jednou kop někde na kole nebo z vlajky. Pěkně. Minus. 15. Jsou 2. Jsem falku, jo? Všichni pěkně, pole. Zkus. Jeden blízků, podle mě. Já jsem okno. Jeden na Petříně a jeden za Petřínem. 4. Okay. Já jsem do ruin. Jsem u krátký. Co jde? Jsem ruiny. Jeden hradby. Máte krátkou. Já jsem na... Nemůže. Nemůže krátko, jo? Furt jsem krátký u nich. Obíjačku. Ne, Mishinu vyšel. Kaky ruiny, jo? 12. 10. Půjde do velký. A žolko. Dokáže, jo? Já bych jsem jak pomníku. Mrtvý. Jeden ruiny, furt ruiny, 3. Kořeny asi. Za krátkou v nich. Až do ser. Může provádí. Taký mě má pod surfem, 16. 15. LK 10. 10, Hážu A pod jsem sebe. krám. 12. 7, 5. Jeden pod okno. 2. jeden pod surfem znova. Pro tebe. Hážu surf, Já vážu zahradu. kovnu chrám. A já jsem v chrámu. Pěkně. Jsem na starý. Mám surf, Ulice granát.
Chceš zabít? Dobrý. Do okna. A kouknu do lesíka. Jsem krátký. Krátký. Krátká. Krátký. Vrací se Vrací se zpátky. zpátky. Jedna Jedna respy. Jeden v krátký. Jo, já ho beru. Je východ z krátký, kouká jako během minut. Zdesko. Já jsem ruiny. 19. Hážeme minu. Crashite. 15. Já jsem u nás u krátký. Dobrý, tak já Zdesko. Já jsem ruiny, jo, furt půjdu myšlený. Tak nejdu. Ještě byl u někoho krátký, jo? Je tam furt. Kouká, Aha. kouká. Pěkně mám být. 2. Na dlouhý. Nevím, kde je trapper, jo? Nevím, kde je trapper. Já jsem na Já jdu jemině. do Elka. Běžte do předky, jsem u nás. Elko. Za dělem jeden. Pojďme. Určitě po respu, určitě po respu. Jeden dělo. 15. hodit. Jsem pod spodem. Háže na minu, makám. Za dělem furt. Mám. Ještě, jenom měli. Já jsem taky musel, jsem dole myšlený. Jedna respy. Jeden zelka, Nevím, kde je to, za myslím. podníkem, napravo. Já se vracím do malé. Zase já jdu po plajce, jo? Jo. Jo. 12. Kořeny. 10. Na mě. 5. Co jsi skočil? Jsem deska. 2, 1 resp. Kouknu do krátký. Jsem Jsem tu na mě. Pomník Co nevidím. nevidím. ten s tou podmínkou? Jeden spadlej. Na krátka. Já jsem krátký. Na vlajce u nás, minus. Na Emině. Na mě. 10. Chvilku granát. Na kořenek. Jsem na starý, jo? Jo, já jsem na vlajce. 5. 3. Čoupej vevnitř krátký, bacha. Respy. Jeden jde v ulici. Pod surfem. Běží je předu. Zahradě. Skáču Káču. Zahrada minus. Pěkně mám být. Mám karátkou. Pěkně, 10. Buguje v okně. 5. Má dlouhý. Hezky 4. 2. Respy. Kopy vor. Do krátky, jo. Kde? Ulice, vor. Beru. Minus. Minus. Kopy žil, jo? 17 jsou 3. Jeden na kořenek. Chvilku granát. Čekám ty kořenek. 10. Zkusím tam hodit. V ruinách kopy, jo? Na balkoně. Jde dolů. Velký dveře. Mám kořeny. Má dlouhý 1, 3. Za deskou. 2. Bacha, Ne. jsme 2, jo? Pod surfem. Zůstávám v chrámu u nás. Jo, tak 20. Už prošel, jo? Zaradám, že? Zahradu mám. 10. vlajce minus. Ještě Ten Elko vychází. pod surfem. V zahradě, jde na přeskok, 5. Zahrada krátká je. 3. Pěkně. Na dlouhý. Jedna respy. Já rašuju střed rychle, Pěkný cover. Do krátky, jo. Okay. Hážu na 4. Letiště. Jdu do Ruen. Jeden jde pod sem, asi. Jde do ulice. Na teplem. 10. Jsem ruiny. Další pod surfem. Jdu do Elka. Malý dveře. Emina. 25. Mám jinak granát. Respy. Jak to měš, jo. Jsem na výjezd. Já jsem myšleně, pojďme to se hrát, Dana, jo? Zůstaňte u nás. 20. Vybíhám, jsem za spadem. Velký bordel. 17. Drží. Jeden je mina. Máme minu. Pecín, 10, pecín. 8. 9. Nevadí, pěkně. 5. Určitě pravo. 3. Respekt. 1. Všichni u nich, pojďme. Kašu okno. Mám zůstadlo. Jeden je Bčko asi. Respu všichni. Jsem pomník. Obíhečky. Pojďme to respu zkusit, jo? Jsem velkou. Jsem krátký. Potom na šablo. Hážu za Petřín. Asi to spadlo, já nevím. Kořeny střílel. Kořeny byl. Mám ruiny. Jdu do Elka. Pojďme to zkusit. Kořeny granát. 20. Jsem taky falku. Jsem v růžku za Petřínem. 3. 15. Začíná. Je sám, kopy. Pojď. 8. Bacha ruiny. 6. 4. Jsem na jemině. Začíná, jo. Přesně zdržet. Ba- Běž. Bude krátká. Pěkně. Všichni. A začíná, jde do Pojďte tam jako nároby. Mám hradby. Trafil bude konci. Kořeny,
Dávám. Vy jste ho vedli. Pěkně levo. Beru. Pěkně. Všichni. Pojď, musí předem. Jo. 5, 4, Jsem na sebe. Neblokujte ho nikdo, nechoďte střed. 1, respy. A to spadlo? Jak jenom čo. Ano, správně, ano! Je, kamarád. Pěkně. Pěkně něco. Pěkný kolo, pěkný. Stehovátka. A 1-2-0, jo. Takže to není potřeba jako... Hrajeme furt stejně, Hlavně vpředu, jo. Dane, dáš pasti? Jsem předfetovaný, kamaráde. Počkej, ale příště. Fanoušky. To je jenom ruda. Pěkně týme, jo? Hezky do poslední chvíle, to je ono. Jo, a hejzl, ty říkají. Šel kadit? Jo, šel. Můžete kadit, no. Ale tak nic. Ale hrozně jsme umírali na ty dlouhý, no, ale pěkně jsme to pokryli vždycky. Ale ty vole, jako měli jsme štěstí kolikrát zkusím. No, dvakrát, no. Jste byli dva dlouhý vlastně. Co je, jsme byli dvakrát, že jsme byli sami na 15, no. A to bacha, no. Říkejme ty respy, ať prostě neumíráme to rychle. Prostě zasednout, když je 5 do respy. Jinak pasti zase pká lesík, no, klasika. Musí být. Bych se tam mohl něco pustit. Děkuji. Díky. Tady páničku uděláme jeden knír. Juva. Jsem moc. Takže jo. Můžeme na to zíme? Ready. Laronc? Já jsem ready. Tak pojďme na to, jo? Pojďme. Já jdu dneska study. Mám dobrý res, jo, běžím co jak blázen. Velký dveře. Já teď prosím surf. Já zůstávám u nás a dělám první res. Jsem na hradbách. Už je naše krátka jeden. Dva tady jsou. Jdu Elka, už Elko a jeden krátký. Jsou tři v levé straně jsou. Už u nás. A žuvalko? Vyšel Elko. Hala? Minus. Ruček, bere. Hoši. Já jsem v ruinách. Minus. Kreši byl pod surfem, 14. Já jsem druhý Další spadlej. pod surfem teď. 10. Mám pasti, jo, 2 A to je také se. Surf nevidím. 5. Proč? Surf. No. Hezky. Pěkně. 23. Kde? Krátka. Elko. A jsme 3, jo? Já jsem vzadu, no. Beru obíjačku, jo? Beru obíjačku, jo? Já čekám na vlajku jenom, jo. Mám obíjací. 10. Teď do Elka něco. Elko 1. Minus. Hezky. Macha na obíjačku po desku, jo? Macha na obíjačku. 1. Mám dlouhý, respekt. Já jsem mini hážu. Opatrně, jo, opatrně. Krátko. Mám a ještě někde asi minut možná, nebo u nás. Hodil jsem krátko. 12. Můžu pod surf? 8. A pod zahradu. Elko.
Vracel se. neumírat. Jeden dlouhý. Mám Elko, Ok. jo? 2. Respekt. Respekt. Dva Pěkně. dlouhý. Jsem na Emině. Jsem druhý, jo? Házel podle ze starý. Nevím jak ruiny, jo. Kouknu zahradu. Já kouknu Já na jsem v pas. Elku. Zahrada čistá. Já jsem... Jeden na středu. Je za... A pod ser jde další. 10. Krátka, jdu krátka. Mám surf. Krátký, 4. Ale možná šel krátký, nevím, 2. Já jsem naše krátka, jo? Beru Ne? okno. Já jsem pod zahradu. Dlouhý. Jsem na starý. Vybíhám jejich krátkou, pojďme. Jsem na starý. Na poli. Bude někde na tom. Leží na poli. 12. Pojďme. 10. Taky pole. Jít pro. Jo, je tam. 5, neumírat. No, to je 4. Ty vole, mám 6, 7. Kde byl? Na pole. Tady v zahradě. Máš okno? Mážu pod Jde ser. do krátký, jde do krátký. Já jsem v hradbě. Máš To krátkou. spadlo. Pod surfem minus. Tak je nice. 10. 10. Pozor, mi nešel dlouho. Jsem ruiny. 6. Krátka naše. 2. Ulice. 25. Jsem ruiny, furt. Minus ulice. Minus okno. 18, jo? Jdu pod ser. Má rádio, jo? Jsem v Elku. Já Na vlajce jeden, přímo na vlajce jeden a zahrada. Pěkně. 8, pojďme na umírat. Na vlajce a v zahradě. 6. 5. Zahrada, no. Skáče dolů. Respekt. Okay, jsem druhý, jo? Bacha, je to nerašné, jo? Já zůstávám Koukám, koukám. Dole 20. Laktovaný. Hažu M-ku. Já jsem ve druhý zahradě. Koukám celou krátku naší. 15. A na té Celý středy koukám. Ne. Jenom ty ruiny. Eminečko. Jedna kamera. taky asi myslím, že bude po 4. Jo, taky půjde myšinu. Respekt. Jsou pasy. Já jsem v Elku. OK. Bacha na tu myšku. Jeden za krátkou. Já dám kouk. Jdu ulice. Mám je. Je vyšel z krátký u nich, 13. Myšina podpastovaná a ruiny minus. Pěkně. Ty vole, pas trochu C8. Krši byl u nich, možná do krátký šel. Ruiny čistý. 3. 2. Bacha na Elko a na středy, jo? Ruiny mám. Já jsem na hrobek. Dávám zatím. Mážu jejich krátku. Dávám basket. Zůstávám. A ještě zahrada. 15. Okno vyšel. A kopij pod balkonem v ruinách, bude volat. 7, nebo dovolal. Hažu krátký. Mám krátkou. Napadá, bacha. Tak se vrátí Dana. Tam je naš. Já jsem dead, 20. Na Emině. 18. Pěkně. Koukám Elko. 10. Sám na 10. OK, jdu do středu. Pěkně, Peldo. Nestíhám. Jdu pěkně. 4, 3, 2, 1. Zatím pod zahradou. Jeden na Apoli. Nemám. Jsem na Emině. Jde na zahradu, jo? Na zahradu. Můžu vlajku. Můžu? Vyšel zapaskovaná. Ok, hezky. Vyšel za Jo, Mám. Vadí. 8. Jeden asi ukrytý u nás něco? 3. 3. Kouknu. Jsem ulice. Pěkně. Pěkně, Okno pěkně. minus. Zahrada poslední. Skočil dolů, pojď surf už. Hažu pod zahradou. Musíte mít 18. Na vlajku. Chyba je ještě. 15. Jsou 2 15. To je krátká. kopie u nich. 10. 10. Jde za vlajku. Pod zahradou. Bacha dlouhý. OK, poslední byl jejich krátká. Hážu středy, jo? Budu rašovat. Až do oknu. Pod zahradou. 20. Detnej na Petříně. 15. Zapadne. Bacha třikrát pěčky něco. Je tam nejde. Mám 2. Jste 2 na 10. Já jsem zůstal u nás, jo? Jsem na objíjačce. 7. Ne, ty pod surfem poslední. Za teplem. Výkop 3. Respekt. Já to vybíhám. Je za teplem, jo? Kreši. Jdu do kořenů. Naše krátka. Hážu pod surf. Okno nejde, bacha. Je už na mině jde do malých. Ne, na mině. 12. Na starý. Klepe. Bacha, ta Emina platí, jo?
Platí, on je krší. Ne, tohle ne, furt je mina. 25. Furt to mina, ne. 20. Pěkně. Máme minu. Hážu přeskok. To byla mina, jo? Takže ze startu 13. Pocer tam. 10. A naše krátká už. Emina, jo? Jde přímo na vlajku 8. 5. Mám. Naše krátka ještě. My jsme oba na kořenech za nem. Okay, beru. Nevidím, možná pomní, hodím. Jo, pomník, minus. Takže na tečko. Bacha na myšinu, koukněte na pasti, prosím. Pasti tam byly teďka, dole. Možná odbouchával nahoře. Jsem druhý, jo, koukám v okno. Hodím záradu. To tam nej? Baka jsou tam nejde, jo. Na vlajce tady jde? Jsem ulice. Jsou 2. Brujna. Respy teď. Jdu okno. Jsem v zahradě. Je tady furt past. Dole. Zůstaňte u nás někdo, Kaky žil, nebo někdo. Kopy, že? Já jsem velký dveře. Na objektu. Možná na dlouho. Pěkně, pome. 10. 8 jsou 2. 6. 5. Tak, 4. 3. 2. 1. Kopie je v ruinách, podle mě, kopie je v ruinách pod balkonem. Je, potřebujeme. 20, to ulici. 3. Já umřu. Jste 2. Jste 2 na 18, jo? Já koukám pocer. Okno. Pěkně. 12. Jdu na pomník. Jsem Emina. 8. Jdu to podrž. Emina, no. 4, sorry. Tam je, no. Pojďme podpořit. Jdu. Poslední pina. Hážu krátko a hážu. Je furt na mině. Vytahl. Dávej. Já přijdu tečku. Je mrtvý. Dávám. Pěkně, nádhera. Kurva. Krátká. 8. Ale Sám. Dobrý. 5. Je v ruinách, zabiju ho. Má dlouhý. Za teblem, jo? Jsme za teblem. Hážu vlajku, hážu Můžu oběčku. se hrát celou okno. Hážu pocer. Zaradíme. Teda přeskok a hážu. Zarada platí, jo? Pod Durfem teď. Hážu mu tam. Na minu šel už. Hodil jsem. Jedna má. Zaperbuje rašo. Je na mině, rašuje střem na vlajku. Pěkně. Hezky tam. Ne. Úplně babátku. 5. 3. Kopy poslední, jo. Důležitý. Respy. Kruky krátká vychází. Jsem pod surfem. Velkou, jo? Jsem velkou typy času jsou lek. Mám. A to jsou tam nejde. Pěkně, jo? Jsou 3 na 18. Až do ještě pole. Jeden Jsou 2. Rašuju střem na vlajku. Jo, já jsem hodil. Já jsem v nás. 10. Já jdu do okna. Na starý. Okno mám. Nevadí, 7. 5. Všichni. 4. 3. 2. 1. Respy. Hážu na vlajku a jsem pod surfem. OK, jdu do ruin. Krátka, víc krátký. Kouká krátkou. Jdu kole. Na starou. Hážu okno. Chceš? Okna. Na starý. 7, stepuje. 6. Krátké, je na staré. Furt na starý. Okno nevyšlo jsem u naše krátky. Já jdu do krátký, dolů. Já jsem vevnitř, já vycházím. OK. Zahrada. Téčko ještě. U průchodky na téčku. Jsem za tebou hned ledom, pojďte brát. 13. 10. Jsem na přeskoku. Jeden šel střed. 7. Zahrada jeden. Krátka naše 5. 5. Zahrada. 3. Respekt. Krátka naše platí. Krátka naše platí. Těch jsem já neviděl, kde budou. Majstre. Zůstávám za dělem, jo? Krátka naše platí, jo? Zprava. Hážu Olko. Deska teď. Deska jde na letiště. Hážu minu. Elko nejde. Já jsem mu schodu na pečku. 10. Já vidím na vlajku, takže no. To si koukám tam. Krši mrtvý. Potom Bacha na obíjací po respu, jo? Jedna resp. jedna respy. Je všechno stát. Platí do Minus. Hezky. Eminu nevidím. Vytáhněte, zůstávám. OK. Taky žil. Rasty, teda kraši pro... Go. Pasti. Odbouchává, je v myšině. Vyšel okno. Myšina, vychází. Zapadlím, mám dlouhý. Tak jo. Spadla naše krátka už. To krátka mě má, no. 20. Koukám, co spadlo. Já mám obíjačku jenom. 15. Jde pro to. Bere, jo, bere. Pěkně. Jsi sám na 10. Ještě 10, vybíjáte kaputo.
Výborně, 7. 5. Pěkně Padlový. Padlový. Pěkně. Zbytek nevím, jo. Bacha na nabíjačku. Kopy vor. Krátký, jsou asi 2. Máme elko. Posívaná, jo, poslední vor. Projdu ruiny. Máš oko? Jsem tam nejc. Až od serv. Poslední Krátka mrtvé. Čau, háže z zahrady, já. Pod surfem, jo, vrací se. Krátka, naše. Emina už asi, 5. Udělal jsem tu krátkou. Minu mám, krátká naše poslední. Respy. Preskou všichni. Jsem pod surfem, pojďme se učit. Pojďme na to. Oni jeden za vlajku. No pole, jeden na obíjačce jeden. Pojďme na vlajku. Ne, na starý. Je sám kope. 8, je už putu studenýho. Krátké. 4, Pojď. 2, 1, respy. Hážu pod přeskok. Na obíjačce potom. Budu mít snad. Jsem pod zaradou. 10. Ne, ulice. Další ulice. Bude chlap. Zkus dávat. Ano. Hezky, Ještě 8. MK. Laka, půjde pro to. Na letišti vlevo. Letiště. Respy. Krámku mají, na mě. Letiště? Mhm. Symbolku? Mám tu Mku. Hážu pomník. Set mám. Já už naši krátkou. 9, Mám. 6, 5. Naši krátkou za 2. Pěkně mám, ne? 3, 2 na dlouhý jeden. 2, 1. Jedna SP. Hážu vlajku. Jsem na Emině. Zůstávám u nás, jo, taky žiju, zůstávám. Na myši. Zahraděnej. Ani tam zase nespadne, že tam tady prosím tě. Tam přeskok taky. Jsem u teplýho. Naši krátkou. Myši naplatí, vychází ze Ticho, já budu mít. Kdo vybral? Kolik? 3, 2, Musí být zapadlem furt, nebral. Byl jsem ke krátký. Vyběhnu ti v okno zase. Je na starý. Mám ten padlej. Jsou 2 na 16. A ještě další stará. 15. Do okna teď. 10. Prošel. Minus. Krása. 7. Prvíme. 5. Já jsem na 5. Projdu myšinu. Respy. Zaradě musí jít podle mě. Já jsem v ruinách, když tak nevím, jestli tady někdo. Zaradě, prosím. Jsem ruiny. Až na starou a do okna. Zaplatí, no. Jeden by byl z okna. Přeskok ještě. 10. Mrtvé. Tady za riskou. Ještě ze staré od studeného. Ležím velký dveře. Pod tepem. Já jsem. OK. 2. 1. Respy. Jde na starou. Starou mám. Jsem pod trfem. Pěkně hoši. Je na přeskoku jeden. A je tam, no. 12. 10. Naši berou. Já jsem krátký. Našel. Já jsem v krátký s tím. Dobrý. Pohoda. Drapáci, vole. Nice, pěkný. Pěkně týma.